Ahoj a vítejte u dalšího videa. Minulý týden Rockstaři slíbili, že přidají custom creator license plate a to taky splnili a máme tady konečně creator, který je normálně na webu a do popisku videa vám dám na to adresu. Jak si můžete vidět, tak já z minulosti jsem měl hotový dvě ty SPZky a když se na to kliknu, tak se můžu podívat, jaký auta momentálně tu SPZku mají. A tady můžete taky vidět, jaký auta jí mají. Můžu si tu SPZ-ku i smazat, takže já když se rozhodnu tu smazat. Aha, tak tohle tu jsem dostal jako dar, takže ji nemůžu očividně smazat, ale tuhle tu můžu smazat. A když ji smažu, tak ji pravděpodobně smažu, ano. Je z nějakého důvodu, že to teda jako nemám jako GIF, to jsem si prostě vytvořil taky v té aplikaci, ale nevadí. Děláme si novou. A jak můžete vidět, tak tady máme takový různý pozadí a my tady máme třeba Arci. Nevím, nějaký číslo třeba 54, to je jedno. Můžeme si dát i CarView. On to je očividně nějaký zasekaný ještě, jak můžete vidět. Takhle to bude vypadat na autě. Můžeme si tady takhle měnit ty SPZky. Tak, a když si dáme Next. Tak my si to můžeme dát rovnou i na nějaký auto. Asi, tak si dáme nalapit. Ne, dáme si to na Whitebody, to se bude snad pamatovat. Tak. A je to. A to by mělo být všechno. A teď se například do GTA Online, jestli to tam mám. Tak jsme v GTA Online. Můžu vám říct, že jsem měl teda s tím velký problémy. A že mi to vůbec nešlo. Tak jsem se změnil SPZ, nedal jsem tu černou, ale nechal jsem tam úplně tu klasickou. A konečně mi přišla zpráva, která by vám měla přijít, když jste to udělali správně. Musíte být teda ještě v GTA Online napojený dřív, než si tu objednávku uděláte, takže se nejdřív připojíte do GTA Online a pak si tu SPZ-ku udělejte. A jak jsem říkal, nefungovala mi ta černá, takže jsem se nechal to základní bílou a můžeme si to jít zkusit. Jo, tady to dokonce i máte, že tady máte objednávku. Tak, teď musím nějak asi chvíli čekat, nebo nevím, co se teďka děje. Jo, mám to tady Arcík, ta SPZ-ka, kterou jsem si dával a můžete vidět, taky tu máme a funguje to. Jenom teda fungují asi jenom některé SPZky, očividně zatím, mají to asi nějak ještě rozbitý, takže si tam zatím dejte tu základní, jak takhle vypadá. Takže si tam zatím nedávejte tu černou, ta mi jak se nefungovala. Takže tuto základní by vám mělo jít a jo, já doufám, že se vám ještě bude líbilo. Dejte třeba za like, odběr, komentář, nějaký to sdílení a mějte se a ahoj, ahoj homies, ahoj.